3, 2, 1, start! Dej tomu! Pravá 1, 50. Levá 3, dlouhá, 50. Levá 5, hodně utáhne, stop! Pravá 2, dlouhá, 30, hází! Pravá 4, neřeš, 70. Je dlouhá. Stop! Pravá 1. Tope! Drž se vpravo. 150. Levá 2. Dlouhá. Tope! Levá 10. Utáhne. 30. Tope! Levá 2. Opatrně. Pravá 2, neřeš. 150. Levá 2. Pravá 1, předem. Levá 6, utáhne. 150. Pravá 2, stop. Levá 4, utáhne. Levá 5, dlouhá. Stop. Levá 2, neřeš, 70. Pravá 4, neřeš, 100. Levá 2, dlouhá, 200. Drž se vpravo. Středem. Horizont hodí, 150. Levá 2, dlouhá. Levá 10, hodně utáhne. Dlouhá, 150. Drž se vpravo. Horizont hodí. Levá 2, bacha úzká. Pravá 2. Levá 1. Pravá 1, neřezej. Stop. Levá 6, utáhne.